Dámo, to pořád nemáte otevřené, kolik je hodin? Můžu se zeptat, kolik je? Jo, 17.11. A nebože, já se musím ještě nějak zabavit. Nevadí ti, že se takhle přiblížím? Kam se vsákla? Ježiši, já jsem se tady zavraždil boty mostáče. Ty koleje, nepij to, nepij to! Tvě, já to nechápu. Já myslím, že tohle to je budoucnost, že tady všichni žerou saláty jenom. Tak, jenom procházím, omlouvám se, jenom procházím, to ten nový model nohou, omlouvám se. Tyhle, ty tady prodávají jenom burita, ty si vytáhnul kolu s cukrem. Bošat, ne pane, zahoďte to, to jsou cukry, já to zás vyklepu. Myslím si, že jsem to zarazil do správného místa. Tak, bo tam tač už to nevyndáš, takže jsem tě vlastně zachránil.